Nakonec jsem pik nikomu neposlal, ale dělal jsem, že jezdím na skútru. Což je možná trochu divný, ale jak říká jeden moudrý muž, jezdit na skútru je jako píchat tlustou holku. Humor je jako dělat si srandu z tlustých holek. Je to super zábava, dokud tě u toho nevidí kámoši. A z ponožek ti to Instagram nesmaže. Já ti píšem na cizí zeď a píchat tlustý holky můžem hned zdeď. A to, že Kazma může mít svůj hlas, neznamená, že není tlustá kůl. Já ti píšem na cizí zeď a píchat tlustý holky můžem hned zdeď. A to, že Kazma může mít svůj hlas, neznamená, že není tlustá kůl. Já ti píšem na cizí zeď a píchat tlustý holky můžem hned zeď. Že Kazma může mít svůj hlas, neznamená, že není tlustá kůň. Já ti píšem na cizí zeď a píchat tlustý holky můžem hned zeď. Tohle byl Kamil Bartošek a nezapomeňte mi poslat píky Charlieho Šrámka. Ano, poslední nálezy skutečně nasvědčují tomu, že uživatelé, kteří kliknou na tlačítko odebírat a tlačítko zvonečku, mohou očekávat 10% zvětšení Penachymu, jak vyplývá z dat Českého statistického úřadu. Více informací na tomto nebo tomto videu. Pro Radiožurnál Michala van Erne. Můžu už jít pryč?